Tak, jako obvykle, jestli máte někdo z přítomných otázků, tak to má prioritu. A jestli ne, tak koukneme, co máme v seznamu z nějakých sociálních sítí. Co? Někdo nějakou otázku? Já mám jednu. Jaký je smysl života a jak vnímáš, nebo jak náská tradice vnímá svět a společnost? Dobře. Tak. Smysl života. Ty i já jsme jiní. Ty jsi dokonce jiného pohledu. Máme jiný těla a máme úplně jiný typ mysli. Takže rodíme se do odlišných podmínek. Jiný tělo, jiná mysl. Kdyby náš smysl života byl stejný, tak by k tomuhle vůbec nebyl důvod. Jednoduše měli bychom univerzální tělo a odžívali univerzálně stejný život, protože by to mělo třeba tenhle ten typ smyslu. Což takhle vůbec není. Ty jsi velmi specifická. Proč? Tak to jsme už nahrávali o karmě a vásanách. Já jsem velmi specifický. A tím smyslem života je právě odžít tu specifičnost. Ve významu mým smyslem života, v mém těle a v mý mysli je ovládnout to, co mi bylo dáno. Takže máš určitý typ těla. Lidé si nejsou rovni. To je neuvěřitelná hloupost. A lidé to opakují furt dokola. Filozofové to opakují v knížkách. Lidé si nejsou rovni. A nemůžou si rovni být, protože každý je jiný. Jediná rovnost, která mezi lidma je, je ta příležitost toho života. To je jediné. Všichni máme příležitost života. A máme tělo a máme mysl. A ten smysl, základní smysl života, je ovládnout co nejvíc potenciál toho fyzického fondu. Ovládnout co nejvíc potenciálu nervové soustavy a mysli. A třeba bychom mohli říct optimalizace, že? Toho potenciálu. Prostě vymáčknout z toho, co je, to nejlepší, co může být. Můj absolutní potenciál může být ve finále nižší než tvůj základní potenciál. To tak může být, jo? Prostě si nejsme rovni. I když budu celý život nejlépe vykonávat všechny svoje kultivační procesy osobnosti, tak třeba nikdy nedosáhnu ani levelu, s kterým se někdo jiný narodí. Takže ta rozdílnost, ale ta podstata je to ovládnutí. Takže základním smyslem života je co nejlépe ovládnout vlastní tělo a vlastní mysl. V ideálních měřítkách to optimalizovat. Není otázka soutěživosti, kdo je na tom vrozeně lépe, nebo kdo je na tom potenciálně lépe. To podstatné je, jak ty využíváš právě ten svůj potenciál. Není to o porovnávání se mezi sebou. Když budeš kultivovat tělo a mysl, tak v určité úrovni kultivace, a to je to velmi podstatné, až v určité úrovni optimalizace funkce těla a mysli vzájemnosti, tak teprve pak se otevře srdce. Myslím to naprosto vážně. To všechno ostatní jsou keci. Můžete se o lásce bavit, můžete po ní toužit, můžete ji předstírat, ale to otevření srdce, to se stane až v určité úrovni kultivace osobnosti. A proto je to tak důležité. A teprve až se otevře to srdíčko, tak teprve potom budete znát ten svůj individuální smysl života. Takže doteď jsem se bavil o kolektivním smyslu, jako lidská bytost konfrontovaná s tělem, myslí a vnějším světem, případně společnosti. Takže tam máme stejný smysl života, ten základní. Ale ve chvíli, kdy už se dostanu do té kontroly pokročilejší, tělesné a mentální, tak teprve pak se otevře srdce a v té chvíli budu vědět, proč žiju právě já. Už to není o naplňování lidství, ale už je to o naplňování mé individuální třeba poslání, tomu můžeme říkat. Pozná se to tak, že takový člověk je zanícen v tom svým poslání. On už vlastně nic jiného dělat nemůže.
A už ho ani nezajímají ty vnější podmínky. Vlastně se necítí unavený vykonáváním takové činnosti. Typicky je to u umělců, nebo u muzikantů, nebo u různých forem jiných projevů pokročilých prostě osobností. Takže každý vlastně má najít to svoje individuální poslání, aby věděl, proč právě on žije. Většina lidí to úplně mine. V celém životě, oni ho vlastně celý promarní. Protože v té úrovni tělesná mentálna se nikdy nedostanou ani do takové úrovně, aby se to srdíčko mohlo probudit, aby vůbec věděli, kdo jsou a proč žijou. Tak, takže k smyslu života asi stačí. A podíváme se teda na svět. Tak, zatímco některé jiné typy, ať už v filozofii, náboženství, tak někteří lidé mají pocit, že tento svět není reálný. Že je jakousi iluzí. Že tato hmota není skutečná. Tak tam se my nátové neřadíme. Tam se řadí různý náboženské skupiny, my nikoliv. My věříme, že tato hmota je reálná. A do té doby, dokud nedokážeš rukou projít tou zdí, když do ní ťukáš, tak nemáš vůbec právo tak mluvit. Takže byl jsem sám přítomen třeba způsobu výuky, když některý z žáků ovlivněný právě některými těma izmama, tak na náckého gurua vytáhl tuto otázku o reálnosti světa a dostal takový pěkný pohlaveček po tváři. A nic velkýho, tam šlo jenom o to, tak co, cítíš to? Tak pro tebe je tento svět zcela reálný, neumíš prostačit ruku zdi, nemáš právo vůbec tímto způsobem hovořit. Takže i pro vás je tento svět absolutně reálný, je velmi konkrétní. Otázka je, co s ním budete dělat a v něm dělat. To, co je iluzí, je vaše subjektivní vize objektivnosti tohoto světa. To je iluze. Iluze je to tvoje individuální ovlivnění mysli a tím vším, co si člověk nese. Tak to je iluzorní, subjektivní vize. Objektivní realita zůstává objektivní. Teď. Takže svět je reálný, té interakce s ním se člověk nevyhne, pokud v sobě nechce kultivovat nějaký letargický, apatický a jiný typy eskapistických tendencí, což některé náboženství taky dělají. My na to ve nikoliv. My ten svět bereme zcela reálně a konkrétně a silou ovládnutí vlastní osobnosti a potom také samozřejmě ty subjektivní reality. Takže my je to ovládnutí subjektivní reality. Teď se podíváme ještě na svět jako takový. Ten svět funguje v určitém principu neustálého koloběhu. A tím nemyslím potravní řetězec, myslím tím, že zde věci vznikají, pak mají nějakou dobu trvání a pak mají nějaký způsob zániku. A to, co je velmi podstatné, je, že se vrací ten potenciál zpátky. To znamená, veškerá manifestace hmoty, toho, co na tomto světě je, má cyklický průběh. Vznikne to, nějakou dobu to trvá, pak to zaniká a může zase to furt cyklit dokola a ty manifestace se mohou měnit. Ten typický zánik je hnití. Hnití je nejpřirozenější zánik hmoty. Druhá možnost je hoření. A samozřejmě z tohohle důvodu se třeba některé typy tradic pálí. A tady bych chtěl poukázat, my nátové nikoliv. My jsme absolutně ojedinělí v té indických liniích. My se nepálíme, protože my se chceme znovu rodit s těma typama věcí, které dosáhneme. A zpátky teda k té, tomu se říká pravda já. Jo, je to soustavnost, pamatujete, minulý jsme se bavili o pra-mě, takže pra a laja znamená vstřebání. Takže neustálost vstřebání, furt se opakuje to vstřebání, takhle to cyklí ten svět. A tady je problémem civilizace. Já nebudu úplně říkat společnost, ono to spolu velmi souvisí, ale ta civilizace je problémem a nemám vysvětlení proč. Když nějaká věc vznikne, nějakou dobu, má nějakou dobu využitelnosti, ale ona pak musí zaniknout. Ať už hnitím, nebo případně hořením, ale tam to určitě má nějaký pak jako vedlejší třeba aspekty.
je úplně třeba chtěný. A to, co je důležité, pochopit, že lidstvo vytvořilo velice mnoho předmětů, které nepodléhají tomu hnití. Nepodléhají prostě scházet, nebo je to o stovkách, o tisícovkách let, kdy ten potenciál toho vzniku je tam zakuklený, je zapouzdřený v těch předmětech toho konzumovnějšího a nemůže zpátky. A toto je úplně zásadní aspekt, který je potřeba pochopit, protože tím se vyřeší přístup ke světu, k zvířatům, k ekologii. Jo? Když toto pochopíte, tak pochopíte velké věci v životě. Takže potenciál tohoto světa je omezený. On je omezený. A když v těch předmětech bude ten potenciál v pasivní formě, nebude se vracet do té cykličnosti, no tak samozřejmě bude chybět. A komu bude hodně chybět? No i nám. Nám jogínům nebo gurům. No proč? Protože právě z toho potenciálu člověk čerpá. Ale on, když je zapouzdřený, když je všude tady pod zemí zakopaný a v těch nesmyslných produktech, který nakonec ani neumíme využít a zahazujeme je dříve, než je neopravujeme dokonce ani, tak v tomto je problém. A ten, ať už to bude jogi, nebo to bude jiný typ kultivované bytosti, tak on právě s tímto potenciálem pracuje. Ale když je zapouzdřený v těch pasivních předmětech, tak k němu není přístup. No co to znamená? Že samozřejmě i tyto typy pokročilých bytostí slábnou. To proto slábneme. To proto celá společnost blbne. Si máte představu o tom, že teď jste inteligentní, tak je to pravý opak. Vy jste intelektuální, plní vypoučené znalosti, ale vaše inteligence je nejnižší snad v historii posledních kolik set let. A na tohle téma vám když tak vysvětlím proč. A snad budete mít dost sebereflexe na to, že si to uvědomíte, nebo možná bude jednodušší to vidět na ostatní, že? Tak zkuste taky někdy to zrcadlo.